Kámo, doufám, že nestěna jako přebí ten celpek. No tak, prosím, prosím, prosím. Hej, toto, co mám na prstu, je Touch Gear, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám pomohou vyhrát stresující situaci. Drž hubu, Jaro, teď tu mám řeč já. Návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Co mi cápek z Wargamingu, že každý kontributor, který odehraje 7 bitev, tak dostane speciální bedničku kontributorskou. Takže na to kouknem, protože to odehraju. Na poslední video od Pantoflího. Nekoukám na Pantoflího. Mně je hrozně nesympatická jeho angličtina. Jakože... Pantofle, jakože já... Jako proti němu v zásadě nic nemám, víš co? Jakože... Dělá si svůj content. Lidi to baví. Takže to nedělá jako asi v zásadě vůbec špatně. Ale ty vole, fakt nemám rád francouzštinu a ty vole, ten jeho francouzský přízvuk je úplně neposlouchatelný pro mě, kámo. A na shitbarně teda nehraje ani jeden opět potřebák, no, což... A říká o Fochovi, že to je nejlepší tak na public. Takže s některýma jeho názorama ne úplně souhlasím, bych řekl, ale... Jináč je mi jedno. You mean that against our clan? I wonder that the guys are playing tournaments again, because we've been very inactive, tournaments wise, because schools, etc. Hello. Měl být track tohle. Mám dusy. Nemusíš drůdl se. No. Jako takhle, on, hele, drůdls, tak jakoby ten se naopak poslouchá úplně skvěle, protože on jako umí mluvit. Chci damage. On umí mluvit a je to, že jo, amík, takže má jako pok angličtinu. Ale u něj mi zase jako úplně nesedí ty videa, co dělá, prostě vezme prostě IS-3, dá si jednu bitvu a i když ta bitva je 18 damage, tak prostě nevím, jakože jako když už dělá ty live playe, tak by to mohl dělat třeba i jako Fatness nebo já, že těch jakoby naživo zahraných her dá víc, nebo on to snad nehraje naživo, on ukazuje replaye, ale jakože řekněme maximálně lehce nadprůměrných bitev. Občas, co jsem koukal. A já, jak říkám, nemám moc nakoukaný jeho konto, takže možná tu kecám stračky. Takže mě neposlouchejte. You mean Euro, I'm not actually a football fan, like, at all. So... Yeah, but... So we play it against Netherlands, right? Já potřebuji na to poslední ráno zabít to pogeto. Tak, nabiju se. Du-du-du. Strašně se ti nelíbí hlav Meciho, já Meciho vysloveně fakt jako nemám rád. Protože to je člověk, kvůli kterému jsem před x lety přišel o kontributorský účet. A... Meci mi vadí, Meci mi vysloveně vadí. Meciho fakt jako nemám rád.
Kámo, on prostě je ten cápek, tak jeho každý video se jmenuje Hold My Beer, kde prostě stáhne random dobrou bitvu z toho, kde stáhne random dobrou bitvu z Hall of Fame a komentuje to, no. To je přesně ten content, který já jako úplně nedělám, víš co, proto já vám ukazuju v podstatě jenom moje bitvy a jenom moje bitvy. Kámo, doufám, že nestěhne jako přebít ten cápek. No tak, prosím. Pojď. Kolik goldů se vyplatíte kud za Panzera? To je na tobě, kolik máš goldů asi. Nice. Let's go, děkujeme. Tak. Let's go, takže. Naprosto exkluzivní. Naprosto exkluzivní case opening, který tady na českém poli u nikoho jiného neuvidíte. Takže chat, jste ready? Jste ready? Beníčko je spam do chatu, naštěstí tady máme garantovaný drop, takže let's go. Let's go. Pok. Avatar Influencer Blitz, já se ho asi dám, že jo? To je docela exkluzivní. Tak Libiovi dávám 5 minut za Winky emote. Tak a... ještě, pozor, ještě tady jsou záhadní krabičky. Imagine, kdyby mi padlo 100k goldu. Takže počkej, ale reviewnem to. Padly 3 radioaktivní záře, right? Viděl jsem správně. Kde jsou? Tady. Pok. To je pěkný kamo docela. A Influencer avatar. Dávaj, kde p. A, tady. Proč není legendární? Někdo není legendární. Unlucky. Tak, a... co potom? Ještě droplo. Nějaký goldy, frička a 30 dní prémka a ještě ty záhadní krabičky. Když to pantofle nedostal, je docela funny. Pantofle není kontributor. Sto goldů, yes! Yes, ty vole, 200. Teda 2k friček, já jsem tak bohatý. Let's go! Proč mi třeba nepadne těch 100k goldů? Nebo 500k friček třeba. Já bych se jako nezlobil. Aha. No tak, VGčko. Záhadný certifikát a to dává tank, že jo? Dává to jakýkoliv tank? Počkej, je tu Nightmare? Oh, kam padá Nightmare? Padá Nightmare. Imagine, že by mi teďka padl Nightmare. KPFko. A tak 4 miliony kreditů. Se hodí, že jo? No 100 míčů je málo. No,